Chci byl tam v podzemním dom, to je tady trošku historie, abych to viděl, že tady to třeba samozřejmě začí. Můžeš. Jo? Ale na vás. Teď dělám něco z SKáčka, že jo? Ne, prostě já jsem dělal atletiku, byl jsem na sportovní škole, na základce. A ve 8. třídě... To jsem taky byl. Ve 8. třídě... Od 7. do 8. třídy už probíhá jako by celorepublikový soutěže v družstvu. A od 8. třídy, jak už jsme se tomu zúčastnovali i my, a soutěžili jakoby kraje. Pardubický kraj proti Hlavskému a tak dále. A vždycky na nějakém stadionu někde v republice tam se šlo, já nevím, třeba 10 takových podílů, takže krajů, ale to by bylo. A prostě dělali normálně jakoby soutěžní závody. Tam bylo spousta disciplín. A ty jsi mohl vybrat 3 disciplíny. A já jsem na základce dobře jako běhal střední třetí a delší, dobře jsem házel a někdy i skákal. Ale strašně mám to vyskáčel. A skákuji. Takže jak to teda bude, že my jsme v 7. třídě, fíkl byl v tom, že v 7. třídě to výkladní úrovně mohl mít dva disciplíny, takže já jsem vždycky běžel a házel. A od 8. si mohl mít 3. 8. třída, šiu, tohle ta soutěž, jo, to asi 6. První kruhla a Boleslav. Takže můžete mít 3 disciplíny. Ty vole, to je super, ty vole, co bys no, ještě vyzkoušel, tady na držiny. A teďka se tam hlásilo, že jo, dálka, 6 rukou, že jo, z toho 4 byly v repre, jasně, ostatní nemají šanci, on je tam vždycky 4, jako. No, přišlo taky k tyči, a nikdo se nehlásil. Takže, tyč! Bašu, tyč, Bášo, no, jasně. Co je, vole? Pohodně, ne? Šup, jak jsem zvedl ruku já, tak jí samozřejmě musel zvednout ty Paja a Lučáry. A Paja Uri, který seděli za mnou v lavici. A přidal se k nám ze sportovní školy Tomáš Dufa. Jo, já jsem ukaz na nás. Jo, tak je tak dý. Jeho brácha Vočku. No nic. Každopádně přijeli jsme do... Tohle bylo ve středu a v sobotu byly závody Mladé Boleslav. A já jsem přišel za trenér a říkám, učiteli, tyčka, já jdu na tu tyč. Jak se to jako skáče? No vidíš, ty nebys mi dal trénink. A já, no, měli. A my jsme měli nádherný tyče, vypadalo tak, bylo to úzký jak násada od koštěte. Takový dvojitý koště černý. A na konci, takováhle trubička prostě. A na konci byl tenisa. A vy jste jako dovolili župlíku. A to dělal a měl se skákat. A já, co na tom je? Přijdu na to rozběžiště a teďka, tu tyč. Musíš držet takhle. Tak. Jo, jestli se odrážíš levou, tak levou rukou dopředu a pravou takhle zpětně. A takhle ji držíš kolem těla kříže. A pak ji zapícháváš takhle přes nohu, aby ta levá šla takhle. Takže to tě učí. A učí tě taky, jak máš být. Potom ty kříž to odraze, aby tě to nevypružilo. A dopředu, vole, nebo neopak na zpátek. A vole, prostě musíš být tak akorát. Dobrý, takže jeden trénink, aby se tam měli nataženou gumu. No tak jsem se to naučil. A o gumě, o tyči na přes gumu, jsem skočil 190. No. Říkám, je to o 10 čísel víc neskočil. No, maj, opa, to beru, to je dobrý. To nemůže být tak těžký. Přijedeme. Přijdeme, vole, do Boleslavy, vole, na stadion, vole, Škvárovej, vole, a tady byla takhle hlavní tribuna a ta tyč byla na tý protější, že jo. Dobrý, vole, soutěž tyče, vole, přijdu soupiska, vole, asi 56 metrů, tam, vole, celá republika, vole. A my jsme měli úplně nádherný dres, ne, dílko, tmavě modrý, ty vole, takhle pruhy, bílej pruh a ten pruh červený, nádherný, ty vole, takového toho moderního materiálu. Ostatní měli takový ty trička s těma lukama, protože už to bylo sekraný, vole. A tam to je Olympia, vole, víš co, něco, vole,
normálně, bylo to při stejný blbý, vole, a my tam tyhle ty, a Lias Jablonec měl ty samý, akorát teď měl v zelený, a tady byl Lias, v tom bílý, a nádherný tyhle dresy. A ty příjemný, vole, vidět tam každý, když jsme týši si vzali, což mi trošku zarazilo. A trenér, musíte si od někoho půjčit, jestli chcete skákat. Tak já, vole, dobrý, byl jsem na mistr republiky, udělal jsem si tam pár známek, tak jsem šel za mistrem republiky, právě z Liazu Jablonec, dědek, a on nám půjčil svoje mistrovství. Jich mi asi 6, vole. Jich byl tři, já kouč, gám. Tuhle beru, že jo? Viděli jsi si starosti. A teď ty vole, byla soupiska na novým 55 lidí, vole, ty to četli, my byli někde uprostřed. A šli jsme v pořadí Bašus, Ločárok, Ulrich, Dufek. Bylo prostě 20 týpků, pak se byli mi 4, nebo bylo asi 15 týpků, pak se byli mi 4 a pak bylo dalších 40. Tak asi se vidím, jak fréři, vole, si krokujou, vole, poctivě, vole, chodidlo od chodidla, vole, náběh, vole, dělali si na ty značky, vole. My byli 4, vole, říkám, Lotka, koncert, dali jsme čáru, všichni 4 jsme se z tý čáry rozbíhali, vole. To je, vole, každý jiný krok, vole, jasně, vole, čáru, vole. Tak na něho koukám, vole, rozeskakování, vole, nějaký, že jo, říkám, dále, to je trošku vejš, vole, jsem si myslel, ani to si mi nedělal, vole, vlastně jsem se k tomu vůbec nedostal, vole, a přijdu, vole, přijdeme, tak pojďte se, vole, to by všichni víme, že taky nějak tam rád. Základní výška byla stanovena na 260. Jenže já jsem těch 190 skákal v sedě. Rozumíš, jak jsem to neviděl? Já jsem si rozeběh, chcáp jsem tam tu rušuplíku a hodilo mě to z ramene, vole. A v sedě, vole, jsem to profrčel ve skrčce, ale rozumíš, vole. A to jsem dával 160 první. No a tak jsem si spočítal, že těch 260 mě vychází zhruba sem. A tyčka, vole, říkám, to není nic dobrý, vole. Musím zvednout nohy, vole. Tak jsem se to nějak jako mi dával do hlavy, vole, a rozsvičoval jsem se, vole, koukám fréři, ty vole, za fréry, který měl skákat, že je tam ten červený praporek a máš asi, vole, minutu, vole, tak frér, vole, šel, ty vole, s tou tyčí, vole, do skočiště, vole, říkám, co jde dělat, ty vole, všichni jsme nevěděli, že tady, bude se tam pichnout takhle, vole, tyč, vole, podíval se, jak je daleko moc dělat, tak já říkám, stopu a půl dozadu. Ne, to čuměné jako péra. Já myslím, že se ta letka zvedá jenom takhle, vole, protože se ještě ty stány hejbou, vole, to jsme ani jeden z nás nevěděli. Říkám, dobrý, vole, no nic. A teď se tam tak nějak čoupalo, vole, a přišla řada na mě. Takže, vole. Dobrý, vole. Černý šamborek, vole, říkám, no nic, vole, dal jsem, vole, protiž, vole, šel jsem tu šuplíku, vole. Zapíš jsem to tam, podíval jsem se nahoru, jak je to daleko, a děl jsem úplný hovno. A říkám, o, 205 dozadu. Vzal jsem tu týč, vole, skákal jsem jako první, vole, z tý naší skupiny, vole. Stál jsem na tý svý rozběhový čáře, vole, že jo, už se hecovala jak bubka, vole, jsem viděl, tak to byl si ty rekordná, vole, takže. Co? Jsem odburcoval, vole. Rozpleskal jsem tu tribunu, vole. Ty vole, neuvěřitelně, to je vole, mě tam hecovali, mě to lažilo, ty pičo, vole, to dá. A teď jsem říkal, a teď vlastně jsem to měl prostě rozkoumaný, že jo, pár odlik, vole, mě se díval, kde se odrážím, vole, jestli, jako jsem dobře pod tou tyčí, vole. Dufič, vole, mě říkal, jestli jsem na středu, vole, vysvětlu. A vole, ten třetí, vole, Ločárek, vole, Ulrich, vole, tak ten se díval, jak jsem na vlatku, vole. A já, vole, běžím, ty vole, sprint, vole, ten tleskot. A jediné, co mě proběhlo hlavou, musí zvednout nohy. Křáp, vole, zvedl jsem jednu. Takže do té tyče jsem, vole, naběh takhle přes někou vole. Úplně, vole, na tvrdou, vole, pravá, vole, takováhle barva z důvodou, vole, ještě dobývá, vole, a třikrát tak větší, vole.
Tak jsem takhle prosvištěl, ty vole, vydopat se na to rozkučiště, vole. A tam, vole, 100 lidí. Skákej po patách! Tak skákáš po patách, pak někdo nějaký blbě zrcutí vyčistí u praporku. Na který švíjá, to to pomůže. Jenže to už se stěhovala hlavní tribunál. A po mně skáká, vole, Pavel Ločárek. Pavel Ločárek, vole, přišel zrovna tak jako já, vole, k tomu šupliku, který už byl posunutý o ty 200 feet zadu, vole. Pane, zapíš tu mačku, vole. Je stupit zadu. A šel na tu samou čáru. Já to přesně jak je rozestavený jako my, vole. Zase roztleskal, vole, jasně, vole, show, ty vole. Nikdo netleská do mě, vole, že? Takže už tam byla půlka tý hlavní tribuny. Už tam bylo asi 500, vole, 22, vole. Dívat, Bája se odrazil a v hlavě měl jiný. Zvednout vůbec. On je zvedl. To je šlo. Tu mačku takhle díkou, ty máš pičku. Dopad, vole, na dusku čiště a v momentě, kdy se podíval, kde ta mačka je, tak mu zlomila nos. Přičemž já, vole, v tu dobu čůra u praporku. A tenhle ten blbec, vole, dostával tampony, vole, teď to bude trošku bolet, že jo. Hlavu mezi kladem a nějakýho týpka, vole, Pája, vole, s tamponem a takovýhle modu kryj, vole, já. No nic, vole, třetí skákal Pája, vole. Přišel k tomu šuplíku, vole, když bylo o 4 stopy dozadu. A šel, vole. Nechal si to rozleskat a ten věděl. Musím zvednout hodně, ale nejde. Takže jeho pokus, on to z nás jediný cestučí. Jenže on na to matku byl takhle. Psal tu. On prostě živu neviděl. On prostě pustil se kikyče a udal. Co se bude dít? Já jsem víc. Děláku, vole, víc. Bez kontrolu. Hlavně držet klubu, nesmím to nikam dostat. A on jak tohle to udělal, tak se v tomhle tomhle klubičku také pomalinku nakláněl vlastně vždycky horizontálně. A pak už hlavou dolů byl na to mačku. A dopad na hlavu, vole, jako rozkutiště a natáhl si krční vazy. Takže dostal ten krulíř. A posledně skákal, vole, dufičů v bránu. To už tam byla cvá. Ty vole, dusíč, vole, přišel hodně šuplíků, pod do baráku v podě. Vyčumeli, jako jsem toho byl. Máme pod do baráku pod podě. Ty se léčili, takže jsem byl jediná podpora. Dufíč dělal, vole. Tyčku, vole, do toho šuplíku, vole, která už byla o 6 stop, vole, dozadu a dufíč. 2 stopy dozadu. A Franci, už to nejde, to nedorazí. 2 stopy dozadu, já to skáču. Ty fič, ty vole, co mám už si to posunuli. Franci, co vole, nic. Odcházím do fičinem, vole, říkám, já ti to rozleskám. Ne, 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 máš. Říkám, co je? Říkám, z čeho? To byla vlastně jiný školy. Tam ty dva moje kolegy jsem viděl skákat tou gumou. Dufiče jsem nikdy neviděl. Říkám, co je? Já jsem to ti čišťu mě nepustil. Jsem na pokus, vole. A já, ty krásu, tak to je hustý, dívám, pustí, rada, vole, kamaráda, tak tě ti pustí, jinak to nesprčíš, vole. Ty vole, když se podívám, Dufič, vole, ty tleskali, že u Dufič, vole, vůbec se nedoseskal, z tý samý značky, řám ho, vole, do šuplíku, vole. Měl ten samý styl jako já na půjdu. Akorát, že on skočil vejš, takže tu tyč trefil takhle hrdí, seděl. A bohužel se odrazil tak šikovně, že v tomhle tom, pozor jo, v tomhle tom sedu jete ve vzduchu, tak taky dopadl na dráhu. Ježiši! On je, no, minutu skočíš.
On to skočil takhle, a dopad takhle v sedě, vole, na tu škvár. Ty vole. Běžím, vole, za dubeček. Hit mě, co, vole. Já to zase nepustím. Já se podívám, a to je tu ty. Na zemi, na skláze, vole. Všechno bylo jedno, vole. To si mě zlobil pátes, vole. Všechno bylo nepodstatné. Nepomenu, co? No, tak takhle bychom skákali do toho. No neměl, mě narazil u kosteč. A nejhustší na tom bylo, že za týden byla odvěta a hrazila. A tam už se nikdo nehlásil, jenom Ali. Ten se mnou seděl v tom. A bylo to v Pardubicích, bylo to nejště. U šuplíku byl vždycky takový obrovský mulitan, ale, protože když přišel, tak si hulitán, vždímal a tak dále. Dobrý rozeskakování, ještě tak jako polomrhu. A já s Alíkem, že si dáme plachtu z toho do skočiště a vydáme ten hodně z toho šuplíku, proč tam je ten hodně. Tak jsme sundali tu plachtu, ale spěšně pro ten hulitán, respektive jsme se sundali tu plachtu, tak jsme si oba dva šlápili toho hulitán. Takže je po kolena voda, pokrý tretry ponožky, sundali jsme to, pokuperizovali to rozeskakování, soutěžili mali. A Ali, vole, při neřezky, vole, co to říkají, jo? Rezum se jakoby pustí. To jsem rád na teď udělala. A zůstala jak věn. Věn byl tu počkej, nebo věn zající, počkej, vole, a ty dostanou jako věn. Věn počkej zající. Zadej se druhý tím. No tak, už to končí. Tak tam, vole, zůstal taky na vrcholku. Pustil se a spadl do toho šuplíku a prorazil se tady patu, ty vole, jenom se zemil. Proti nebo ještě mě neskákal. Protože se vždycky ptali, kdyby se skákal. To je přísný, to je přísný. A já už jsem to slyšel.